Jo, takže čauky lidi, jmenujem Mike.cz a tohle je další video. V tomto videu je pozvánka na livestream jako speciál za 5 odběratelů nebo za 8, nevím kolik to bude. Doufám, že se vám bude líbit a každopádně buď ten livestream bude zítra tady v Zarminer 06, anebo bude až pozítří, což nevím teďka kdy to bude a jak to bude, ale určitě to musí být, že já svoje sliby dodržuju. A každopádně to nezapomeňte se jít kouknout na ten livestream, bude to tady z Game Teamu, budeme tady hrát minihry, různý, že jo. Můžete nás tady zastihnout, to budete spít a to je asi tak všechno. Tak jo, pokud se vám toto video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, pozitivní komentář a s námi můžete dávat plus. Tak a vždycky dám to kam tak zatím čau.